Myslím, že jsem to zvládl docela dobře, určitě to nebylo úplně 100% z mé strany, bylo tam pár gemů, který jsem zbytečně prohrál, ale myslím, že jsem tak celkově 6-3, že jsem to docela dobře a rychle zvládl. To soupeř překvapil vás ničem? Moc ne, docela jsem věděl, že co od něj očeká, věděl jsem, že bude dělat docela dost chyb, ale že jsem tam zahraje nějaký vítězný balón, takže jsem docela věděl, do čeho jdu. Jak jste spokojen se svojí hrou tady dneska? Dneska říkám, nebylo to už úplně ideální, ale myslím, že úplně špatný to taky nebyl. Myslím, že to na první kolo, že to bylo takový dobrý na rozjezd. Vy jste před tímhle turnajem absolvoval jeden v Nizozemsku, tam jste hrál s Lukášem Rosolem a tam to nevyšlo, tak jak jste tam ten zápas viděl? Jo, jak Lukáš tam hrál výborně, myslím, že se dostává do dobré formy. I dneska jsem viděl chvilku ten zápas, hrál přede mnou a hrál tak jak dřív, takže určitě. Já myslím, že jsem nepovedl úplně špatný výkon tam, ale on byl hodně dominantní. Ještě když se vrátíme tady zpět, tak jak se vám tady hraje na Štvanici? Jo, dobrý, já mám moc rád ty turnaje doma, že je to pohoda tady a docela hodně lidí dneska bylo, docela fandili, takže určitě příjemný. Jak jsem právě v té atmosféře hraje, když vám ty diváci fandí, máte to asi hodně rád? Jo, určitě, myslím, že vždycky jsem hrál dobře tady na těch domácích turnajích, takže je to příjemný. Tak tam je díky. Jste spokojený teda s touhle sezónou? Byla taková slabší chvilka hodně, myslím, potom jsem se kvalifikoval na Austrálii, tak pak byly takový hodně slabší 2-3 měsíce, ale teď mám pocit, že hraju dobře a že to jde nahoru. No a blíží se výročí té Ameriky, tak jak se těšíte na tohleto? Jo, tak prvně doufám, že se dostanu, myslím, že to nebude úplně jednoznačně, myslím, že bych se měl dostat, ale že to bude docela těsný. A těším se určitě tak ty Grand Slamy, to je furt zážitek, furt jsem jich neobjel tolik, aby to pro mě byla nějaká rutina, takže ty Grand Slamy jsou určitě pro mě vrchol té sezóny. Máte tu Ameriku jako fakt takovou, jako že se tam těšíte, nebo Myslím, že prostě? Okrem Wimbledonu se na všechny těším stejně.